V Litoměřicích začal letošní ročník celostátní kampaně Národní dny bez úrazu. Seriál preventivních akcí pro všechny generace pořádají složky integrovaného záchranného systému a v Litoměřicích se na nich podílí také Zdravé město Litoměřice i řada dalších organizací. První letošní akce byla určena žákům druhých tříd, nesla název Dětský den bez úrazu a uskutečnila se na dopravním hřišti. Jsou tu litoměřické školy a jednotlivá stanoviště, na nich jsou zástupci ze složek integrovaného záchranného systému. To znamená, že se dozví něco od městské policie, co dělají, dále od hasičů, zastupujeme tu Český červený kříž, máme tu i zvířátka, protože i ty mohou někdy znamenat nebezpečí, nebo naopak naučit děti, jak se s nimi chovat. Máme tu sanitku, to znamená, aby se děti nebály, když opravdu musí tou sanitou jet, aby všechno to prostředí, se kterým se setkají, pro ně bylo bezpečné a cítili se v něm dobře. Máme tu studenty z pedagogické školy, kteří informují o tom, co se může doma nebo venku stát za nebezpečí. V rámci kampaně Národní dny bez úrazu proběhne během roku celkem 6 akcí a jak se bezpečně a správně chovat v silničním provozu, ale třeba i doma nebo ve škole, se záživnou formou dozvědí malé děti, náctiletí i seniori. V květnu to bude integrovaný záchranný systém pro mateřské školy, na které se taky všichni těší. Tam budou dokonce i ukázky výcviku psů. Dále v červnu je to Do života bez karambolu pro žáky 9. tříd, velká akce na zahradě Čech, kde i poskytujeme paintball a těch aktivit, těch stanovišť je tam mnohem více. Nezapomínáme na seniory a potom na prázdninovou akci Bez přilby nevyjedu. No a v září končíme pro žáky 5. tříd opět na zahradě Čech. Policií a s dalšími složkami integrovaného záchranného systému.